Vážení diváci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na koncert dechových orchestrů. Konkrétně se jedná o Kufr pod vedením Františka Kubaně a dechový orchestr mladých základní školy Švihov pod vedením Josefa Babky. Koncert se uskuteční v neděli 27. března od 19 hodin v Klatovském divadle. Orchestry si pro tuto příležitost připravili pestrý repertoár, můžeme se těšit na klasickou českou dechovku Pochody, ale zazní samozřejmě i hudba populární. Prozradím, že na závěr se oba orchestry spojí a vznikne tak velice početné těleso.